Inují šapíska. Team going forward with 1 minute and 20 seconds remaining. Odmutral, co bývá na plavce, na hvozdě. Jak to je možný? Kolikátý to neví, že má na to drogá. To bude zásah tou zásuvkou tady. Máňo, pojď se podívat. To je zásah 220. To je jasný. Jak to je prýval na 20. Je tam, ideálně, no. Už je tady. Kdo je tady? Na Sirviš. Pojď ho, prosím tě. A však já ho nefotím. Tady točím všechny, ne? Co dělá? V klidu, vole. Buď v klidu. Já se nevěděl, jsi nějaký nastartovaný, v klidu, umím, ale zvládnu. Tak jsme přísní. No a co?